Ty jsi zmínil konec roku 2019. Je pravda, že takovou podobnou myšlenku jsem taky měl, nevím, jestli na konci roku 2019, ale nějak jako v takovém ten podzim a to období. A zejména protože jsem prostě nějak se dostal do města, měl jsem tady kamaráde z Jižní Koreje, takže jsme se byli podívat na těch místech a všude bylo úplně neuvěřitelné množství lidí, těch firm, který, těch host, nejenom hospol, že, ale taky ty ruský stánky, co prodávají ty nesmysly turistům a tak. Prostě Praha úplně narvaná a najednou ze dne na den jako to skončilo a člověk si říkal, jako třeba investoval bych do nějakého bytu nebo do, já nevím, Airbnb, že ho hrozně frčilo a člověk si říkal, jako jestli to vůbec jako někdy může skončit, jo? Nebo jestli to tady je navěky s náma, nebo jaká já budu jako budoucnost v tomhle tom a najednou ze dne na den to bylo úplně jinak. Vždycky si ty lidi myslejí, že ta dobrá věc bude trvat navždy, že jo. To je jako to je normální lidská přirozenost a samozřejmě ta Praha, přesně jak říkáš, že jo, prostě z toho centra té Prahy, Praha jedna, z toho se stal prostě nepovedený Disneyland, že jo. No, se vším všudy, akorát, že tam je ještě ty dárky a takové věci ještě o trošku a má to nějaký řád aspoň, jo, i ten Disneyland. Prodávají tam stupenky, že jo. Prodávají tam stupenky a nikdo nikoho nepředbíhá a všichni se tam chovají slušně a tak dále. Zatímco ta Praha, jako si myslím, je úplně puštěná jako z jakýkoliv kontroly. To Airbnb, který si myslím, že se zdálo ze začátku jako prýma nápad, je vlastně prokletí těch velkých měst jako takových, protože to absolutně jako prostě vytváří věci, které splývají. V těch centrech těch měst nebydlejí ty lokální obyvatelé a myslím si, že je to hodně jako... Je to taková ta modní myšlenka klasická, která na začátku vypadá hrozně cool, vždycky se to schová za nějaký sdílení něčeho. No a pak samozřejmě už to je úplně do prdele. No. Profitovali jste z toho, z té turistické atrakce jménem Praha? Určitě jo, to víš, jo, jako samozřejmě tak dvě naše restaurace jsou v hotelech, takže rozhodně ano. Jste vlastně měli z první ruky. No, takže my jsme dostali jako pěknou bombu rovnou a určitě ta Praha byla skvělá jako turistická destinace a ten biznis opravdu byl dobrý, ale jak říkám, no, ze dne na den to bylo pryč. Myslíš, že to se tam někdy vrátí? Jo. A myslím, že jo. Tak jako letos to třeba fungovalo skvěle, jako zafungovali výborně. Třeba česká klientela, že jo, který do té Prahy jezdili, že jo, samozřejmě bydleli za úplně jiný peníze, než to bývávalo dřív, ale jako vlastně dobrý a teďka začíná jezdit první Američani a si myslím, že covid jako pro mě je to mentálně jako over, já se nebojím nějakého dalšího lockdownu nebo nějakých takových věcí, jako i když kreativci můžou vymyslet cokoliv. Víme, že se tam dostávají šikovní lidi. S kapacitou. Můžu se zeptat, čekali jste už na to, že se tam vám nahrnou ty lidi do té restaurace, nebo byste to vydrželi třeba posílat to jídlo i jako lokálním klientům a vlastně byste byli v pohodě? Víš co, je to prostě o přežití, jo. Jo, je to, co my jsme rok a půl dělali, bylo vlastně, že jsme se snažili vydělat nějaký peníze, tak aby ty lidi jsme nemuseli z té práce vyhodit a nemuseli jsme a byli se schopní oni uživit a uživit svoje prostě jako rodiny, jo. Jako samozřejmě. O penězích jako pro nás, jako pro majitele firmy, jako nebyla žádná diskuze a takhle to prostě chodí, jo. Ale říkám, no, jako asi myslím, zapomněl jsem ten začátek. No, jestli byste, jakoby... Jestli bychom ještě vydrželi za předpokladu, jako, že tě baví dělat práci, na který nic nevyděláš, tak jako to jsem se celkem jako za tu dobu už jako odnaučil. No. Takže asi bychom to ještě chvilku přežili, ale ona to není ani žádná hezká práce, že jo? Jako, nebo hezká. Já nemám rád jídlo jako strčený do plastové krabice a zatavený, že jo, koho by to bavilo. Jo, ale tak jako my jsme neměli na vybranou, že jo, jednoznačně. Buď tohle nebo nic, že jo, nebo to zavřít a přiznat porážku veřejně, což takovou radost taky nikomu nechceš udělat, že jo, jen tak, takže jako chceli jsme to nějak překopat a dlužno říct, že sice pozdě, ale přece jako jsme dostali nějaký ty státní jako kompenzace a tyhle věci, bez kterých si myslím, že bychom to asi nepřežili.
A myslíš, a nemyslíš, že jsi z Prahy, nebo... Jsem. Jseš, jo. Mm. Ta práce... Já jsem vyrůstal tady za rohem. Fakt, jo? Mm-hmm. Ta práce se hrozně změnila, že jo? A to člověk vidí za posledních třeba 10-15 let, já nevím, jak dlouho tady jsme, mm-hmm. na 15, skoro víc 17 let možná. A já si pamatuju, když prostě ze začátku, nevím, 15 let zpátky možná, tak v tom městě samozřejmě turisti byli, byly jich tady mraky, že jo? Ale vůbec se to nedá srovnat s tím, co bylo, jsme si říkali, konec roku 2019. No, vůbec, jasně, jako, no, tak to Airbnb vrchol, to úplně jako, že jo, ten takový ten overturismus, že jo, je vlastně, který se prostě nabízel a šířil se po těch platformách, který asi před těma 15 rokama nebyly k mání, tak najednou do toho města přived prostě strašný spousty lidí a vytlačil ty domácí, že jo, přived tam spoustu jako turistů a stalo se z toho vlastně takovej jakoby hotel na placato. Rozhodně teda za mě, rozhodně si myslím, že to tomu nějak moc nepřispívá, jo, nebo nepřispělo. Já nemám rád, jezdím přes Prahu každý den a vždycky, když tam chodili ty zoufalci s těma kuframa a koukají po těch barákách a tohle. Úplně čistě řečeno, já si myslím, že to je jako nekalá konkurence de facto k těm, kteří prostě mají restaurační licence nebo hotelový nebo něco takového a musí dodržovat hromadu různých nařízení versus toho, že prostě najednou někdo veme byt a živí se tím, nevím, ať si každý dělá, co chce, mě to, já to nikomu nezávidím, jsme si rozuměli, ale že to pro to město není dobře, je podle mě jako jasná věc. Využil jsi tu službu někdy? Já jsem byl přes Airbnb jednou jedinkrát v životě. No, řeknu to takhle. Bylo to všechno dobrý, byli jsme v Dubaji, najeli jsme si nějaký byt, bylo to fajn, všechno to proběhlo, to jako nemůžu říct, že by to bylo blbý, ale jako pro mě to cestování je spojené s troškou takového trochu pohodlí a já se docela rád jako třeba nasnídám jako v hotelu a tak. Pro mě je to takový jako ochuzený. Já mám rád, když někam jedu, když tam máme vlastně k tomu nějaký komfort. No. Takže ti jde o ty vyloženě o ty služby, ne nutně o to přespání nebo ten nocleh jako takové. Tak naštěstí jako ještě na tom nejsem tak blbý, že bych si nemohl zaplatit nějaký normální hotel, tak využívám radši to. No. A pro mě divná představa jet k někomu někam do bytu, koho jsem v životě neviděl. Já vím, že v tom hotelu jsem taky nikdy nikoho neviděl, ale pro mě je to takový, jako úplně mi to nešmakuje. Tak ono to byla právě ta původní myšlenka toho Airbnb, že vlastně to bude nějaký, že člověk má byt, má tam volný pokoj, tak tam nechá přespat. Bych se hádal teda. Myslíš, že ne? Podle mě to je vymyšlený jako kšest. No, asi jo. A schová se to za to nejméně jako křiklavý, za tu story. Se podívej, co se dělo okolo, já nevím, Uber taxi, je to ta samá story, že ty debaty, které tady se vedly před, já nevím, třema, čtyřma lety. Já si myslím, že to je business plán, prostě funkční. No to jo, ale vznikl, myslím, že to byl Craigslist, že tam byla taková jako jenom sekce, že mohli tam nabízet, že tam můžou u nich někoho přespat, víš. A ono to pak se vyvinulo do Airbnb. Je to trojský kůň, jako klasický, že jo? Vždycky to začíná, vždycky ty věci, které se jevějí jakoby na začátku ušlechtilý, nebo jak bych to řekl, to slovo, tak vždycky někde za tím číhá někdo, na tom chce vydělat prachy. Pardon, je tohle případ třeba i těch služeb, jako je Volt, nebo takových těch doručovacích? Bez pochyby. Tyž jo. Vlastně. Co stojí za tím úspěchem těch služeb? To, že prostě... Já si myslím, že za tím stojí ten zákaznický sentiment. Jo? To přesně to, o čem jsi mluvil ty. Jo? Že lidi si to pamatujou. Já nechci tady znít jako starý páprda, ale myslím si, že za tím stojí touha mladých lidí cestovat za méně peněz, poznat ten svět a nějakým způsobem někde ve skrytu, nechci dělat filozofické úsudky, ale taková ta touha po tom lepším a spravedlivějším světě, kde všechno nemusí mít jenom ty, co mají prachy, ale že to je jakoby pro všechny. Jo? Takový jako troška toho rovnostářství, chcete-li, si myslím, že v tom stojí. Asi ale nepochybně, tam jsou chytrý kluci někde vzadu, který vědí, že ten sentiment funguje a samozřejmě přemýšlí o tom, jak to proměnit na peníze. To je úplně normální věc. No jasně, já jsem právě přemýšlel, co by se muselo stát, aby tolik turistů třeba do České republiky nejezdilo. A jediné, co mě napadlo, je, že musí skončit takový ty letenky za těch 9 euro. Asi myslím, že kdyby skončilo Airbnb, tak by ta Praha byla lepší místo. Jako. Jo? Protože tady je prostě, že jo, kolik, já nevím, přebytek 20 000 hotelových lůžek, že jo.
ve všech cenových kategoriích. Jo. A lidi mají v sobě přirozenou touhu vždycky s tím systémem zaběhaným, s tím establishmentem nějak jako vyjebat, jo, nějak to oříznout, což tohle je skvělý, že jo. Najednou jsem tam a najednou nemusím v tom hotelu a najednou ten taxík, že jo, nebo ten Uber, že jo, tak jako, hele, že to skončilo, Uber jezdí dneska v New Yorku za stejný peníze jako žlutý taxík, úplně za stejný prachy. V Dubaji, když jsi někam jet a nechce se ti za všiveným taxíkem, tak jdeš Uberem, který jezdí Lexus 300, že jo, všichni. A jako všechno to funguje dobře a vždycky, bohužel to vždycky v tom životě skončí, takže jakmile tam někde je jakákoliv možnost na tom vydělat peníze, tak ty lidi to prostě udělají, to je jasný. Lavi, teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy, Lavi, na mě. Veškerý podcastový platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vašklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Lavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Mrtí tam.